Naše firma, stejně jako ostatní firmy, které potřebují mít provoz aut, velice uvítala to, že Europcar zavedl flexi leasing. Protože zjednodušeně řečeno, my jezdíme a Europcar udržuje a naše vozy připravuje. Pro nás je full service velmi zajímavý tím, že nám šetří čas našich pracovníků. Když potřebujeme něco opravit, auto upravit, připravit na delší cestu, auto umýt, přezout pneumatiky a další úkony, čili Europcar se stará o auto, je to velmi rychle, objedná se, odjede a má auto plně k dispozici znovu pořád. Každý podnik samozřejmě kalkuluje v nákladech a kalkuluje s cenou. Je pravda, že flexi leasing je o něco dražší než je operativní leasing, nicméně ty služby, které poskytuje, mu ty tam zvýšené náklady bohatě nahradí. To například možnost 4x za rok vyměnit vůz. Už je zmíněné výhody bych doplnil i o šetření času, jednak zaměstnanců, jednak té firmy a placení přímých nákladů. A když si spočtu veškeré náklady a plusy a mínusy, tak je to určitě výhodnější a skutečně pro zákazníka přínosnější. Mnozí zákazníci samozřejmě si toho všímají, že ta firma používá stále nové vozy, moderní vozy s moderním vybavením a v perfektním stavu. Domnívám se, že ty výhody mluví sami za sebe, tak musím jenom tento krok Europcaru vůči zákazníkům pochválit. Informujte se, přesvědčíte se sami.